Vítám vás znova poprvé. Tentokrát vykoupání křečka. Jelikož to není morče, omlouvám se, že nemám morče, ale po křečkovi bude. Až umře na stáří. Nejdříve, tak jsme se rozhodli s kameramankou, že si křečka necháme odtéct pěkně to do kůže, aby byla pěkně teplá, nahřátá. Úplně nesmí to být úplně teplý. A já bych vám ještě přihodila k tomu, že já dělám dobrý způsob a ne špatný. Myslím to dobře a ne špatný. Takže nejdřív, tak se podívejte jenom. No, křeček vás zdraví. Ahojte litičky, jak pak se máte? No čumte na mě, no co se to děje, já nechci. No já vím, prosím tě. No, nejdříve toho křečka vezmeme a ukážu vám jeden způsob, který je hodně, ale nebezpečný. Podívejte se. Tady to má hebke od mouky, protože to mouka. Měli jsme takovou zkoušku, než jsme začali natáčet. No, takovou zkoušku s křečkem. No, prosím. A ouška, no všechno to máme v pohodě, hlavně se nesmí tak úplně na hlavičku, protože by se mohla poranit. A prej nám řekli veterináři, že s takhle malýma tvorama nemůžou nic dělat. Tak, nebudu nic zadržovat a jdeme na to. Ano, no, tak. No. Pěkně si ji tam položíme a necháme ji pěkně si zvyknout na tu vodičku. No. A já zatím připravím ještě vodu od vedle a zatím se můžete koukat, co ona blbne. Tak. A teď se ještě něco připravím. Tak. No. Vezmu si gel na ní, ale já jsem nestihla koupit gel pro křečka, protože to u nás v tamtom tak to neprodávají, ale můžeme se podívat, jestli to tam bude. No, šikulko, ty neblbni, nebo si ještě uděláš úraz. A vidíte samozřejmě, že to nemáme horké, vlažné, tak, jak by křečci právě měli mít tu vodu. No. A je mi 9 let a omlouvám se, ale štve mě, že mi nedáváte lajky. Proč to děláte? Mi napište do komentářů. Vtípku křečku. Viď? No ano. No. Já jsem mama je karemaman, nevím, jak to vyslovit. No, omlouvám se. Ale mama je karemaman. No, uklidíme se. Tu hračku, není to hračka, tam se jenom napouští voda. To jsme koupili v supermarketu. Tam je taky něco pro křečky. A v tom, křečko neblbni, tak, no, pojďte. Do toho se napustí voda a pak toho křečka tím spláchnu. No, já ti pomůžu, když chceš být nahoře, tak prosím tě, no, neotravuj. Teď se natáčí, prosím tě, buď v klidu, jo? A když spadne, tak děkuju. A jestli se vám tohleto video líbí, tak mi dejte like, odběr a je to. A chcete vidět křečkovo drápky? Dobře. Já vám je ukážu. Krása, jaký má drápky. No, tak. Takovýhle má.
Uhni. Takový. No, prostě má takový, jaký je má. Křečkovi jsou asi 3 měsíce nebo 2 a je to ještě mládě, ale nevím, jestli je dospělá nebo ne, protože já to nemůžu předvídat, jako předvídatelka. Tak, já si připravím ještě k tomu takovou odříkávačku. Tady tohle, takhle, no. Křečka, no teď jsem je, no v tuto chvíli vážně, no. Lásko, teď se nemijeme, ty si vůbec nevšímáš, že natáčíme, no co tohle je, promiň, ale budu tě muset vyrušit. Jdeme. Teď se přesuneme o nějaký políčko dál. Tady tak máme podložku, aby se křeček neřízl třeba a nebudeme to dělat hlavně, to nemůžeme dělat tím plastem, no i když je to plast, ale hlavně ne sklem, protože by se mohla pořezat a mohla by být nemocná anebo tak. No. Já si to takhle odložím a ukážu vám ještě jednu věc. No. Tak. Zavřeme si. Tadyhle máme takovou taštičku a v ní má křeček ty. Prostě v ní má křeček do brůdky. Jenom za odměny vždycky jí pár dáme. Jenom, že jsme žádné neudělali. No jasně, byli se schovat. No. Omlouvám se, protože náš křeček Emilka je trochu neklidná a potřebuje vždycky rekvizity a potřebuje vždycky hodně zábavy. No. Tady vidíte, že máme takovouhle ohrádku. Ohrádka je tam proto, aby se křeček nemohl poranit. Třeba když bude stát třeba takováhle ostrá špička toho materiálu. Třeba tady, hele, vidíte to? No, tady, no, přesně. Tady to je dobrý, tady se neřízne, ale tady všude kolem od toho kruhního občálu, tak to pořád takhle jakože na šikmo stojí no a prostě tak, no. No, v pohodě, no, tak jo. No, tak můžeme jít na to. Pak, až křeček bude hotový, pěkně po koupeli a všechno. Co tam blbneš? No ahoj. Takhle si hraje, ona chce mít soukromí. No. Tady tohle no. Omlouvám se. Pak, tu máme papír a na tom papíru, tak ho tam položíme a tam ho budeme fénovat, protože nechci něco zapálit. Jinak babička Hanka by mě přerazila, protože dneska přijde v 10 večer. Tohle se rovnou můžeme připravit a pustíme vodu. Takže to namočíme, počkejte, je sludaný, tak takhle si to namočíme. To bychom měli. Teď si dojdeme pro mrňouska. No, to děláš na schvál. No, ne, teď nebudeš mi lézt do rukávku. Tady máme, vidíte, měla chlupy až sem a teď je takhle tenká. No to je jasný přece, vždyť jsme ji namočili tím, jak to protékalo v té místnosti. Samozřejmost je, že nejdříve ji musíme opláchnout. Takhle tohle to nestačí, to je prostě mokrá kůže. Ale potřebujeme ji prostě namočit ještě víc.
chcete vidět, jak je rychlá a jak skáče při vodě? Dobře. Když jste to vy, tak já to pro vás udělám. No, tak tohle přesně nesnáží, ale já jsem to musela udělat kvůli vám, protože ty sklouzne za chvíli. Teď ji usušíme. Kameramanko, podat ručník. Děkuji. Tadyhle jste, děkuju. Půjdeme si na to plátno, kam, kde jsme říkali. No, ale ještě předtím, než to provedem, musíme dát na ní ten ručník, takový, prostě takový, no, gel prostě, no. Gel, to je klasika. Teď si to takhle napustíme, pojď, a spláchneme. Tak, to by bylo všechno. Fujky, ty jsi mě teda pomokřela. Moc ti děkuju, moc. Tak, nebudeme blbnout a já jdu pro ten šampon. Tak, no. Brcha mami. Šamponík. Co tady je? Tady ho máme. Tak. Ho namočíme. No. Takhle. No, to prdí. No, to asi nebude taková dobrá volba. Tak to odmontujeme. Tak. Vidíte, že mám hadičku. Tu hadičku takhle pomažeme, jakože. Ale teď to budeme dělat opravdu. No. Tam už asi nic není. Škoda. Tak já si vezmu Dave. Dave je takový název toho šamponu, nebo co to je? Ježiš, no. Namočíme si na ruku. Neříkej mi, že tam taky nic není. No, skvěle. Tu ta hrstička absolutně stačí. No, když nevíte, jak to provést, to je jenom taková ukázka na křečka. Když nevíte, jak to provést, dejte si ji do dlaně a míte. Nesmí, ale vážně se nesmí to dostat na její ouška. Musíme mít. Tak si pustíme vodu. Takhle. Drž mi. No tak takhle rychle. No, myslím, že už je dost moc mokrá. No, ale vždyť na ní je ještě pěna, mami. To nemůžeme ji takhle dát. Musíme ji spláchnout. No. Máma si s tím poradí. Takhle hodně pěny si s tím neporadím ani já. Já vás zatím převezmu. Mámo, musíš u toho mluvit, abys věděla. Já se utřu v ruce a převezmu tu kameru. Povídej přitom. Musíš přitom povídat. Že takhle máma postiženýho křečkami je, protože se jí to nelíbí. Bam. Já vás zatím budu zkoušet natáčet takhle. Pojď. Křečku nebo mě. Jsme se rozsvítili na ní. Ne, tak mi vyšlo.
Dej nám jít sem před kameru, ať se ukáže pěkně. Dej nám jít před kameru. No, jenom sem ukáž. Se nám ukáž. Takhle vidíte, jak je promočená. To neznamená, že se neusuší. My a máma jsme experti to usušit. To škvrně malý. No. Nejdřív to mami rozlož takhle sem. Já vás na chvíli stopnu a pak se vrátíme k tomu, až bude usušená. Tak. A je to. Je v obalu. No a nevíme, jestli bude rodit miminka. To se nám nikdy nestalo, co? No jasný. Teď konc. V tuto dobu čumáku. Vidíš, mami, že nechce takhle hladit. Můžeš jenom tak, nebo třeba takhle prostě hladit, no. No, teď si ji položíme sem. Teď ji vyndej ven z toho ručníku. Vezmeme ji a dáme ji sem tam. Mami? No, než to máma udělá, tak vás zase stopnu. Dej sem. No a tady je sama. Tady vidíte, jak sama dělá své povole. No a čumí na vás. Říká si, že nenatočejte mě. No, tak tohle je její první postup. Ježiši, láska se mi. Tak takhle se mi je. To je rostomilý, co? No ahojky. Tak už vyrážím ven. Já vyrážím ven a jdu se asi někam lehnout. Pí. Počkej, tam spadneš. Mami, připrav nám fén. Rychle, než babi přijde. Tak si tě takhle odložíme do boxu. Zatím se můžete na ní koukat. Tak. Hlavně ne úplně blízko. To budu dělat já, vem si to. Takhle a zase. Dílka. Pane bože, ty mi spadneš. Dáme si do ručníku a fénujeme. Kdyby byla neklidná, tak si ji přidržíme. Malá. Můžeš to vydržet, Takhle vypadá každý křeček, když se myje. A když se sluší. Ještě trošičku. Neštípeš, vážně. Teď to máme na minimum zrovna. To nejde navíc. Minimum. Božské. No, tady vidíte, jak schne. Hele, vidíte to? Schne a močí. To je taky nějaký rozdíl. Takhle si to užívá. Packa. Tělo. To by bylo všechno. A teď ji osušíme. My si normálně takhle ten ručník uděláte. A
jestli to děláte, to stejné video, podle nás, i když chápu, že to nemusíte mít 1+1 úplně stejný, tak jsem ráda, jestli to děláte podle mě, protože budete mít samé štěstí s křečkem, protože takhle vám víc dlouho bude žít, když budete se opakovat podle mých videí. No. A teď tak, budeme dřít úplně ne, ale budeme ji sušit, no, sušení, to je klasika. Vezmeme si a budeme takhle. Pak, pane bože, to klouže, no, takhle. Takhle. A teď hlavně ten doleček, co mám ukazovala, že to má tam trochu ostrý. Jako takový hrbolky tam má. Bum. A máme tě. To. Vystrašená. Schovaná. Vystrašená. No, spinkat nejdeš. To budeš až po videu. Spinkat ne. My taky máme nějaký práce. Tak, pěkně pod paždíčko. Tady taky. Tak. Myslím, že tuta koupel je ta nejlepší, kterou jsme kdy v životě dělali. Takhle. Tě vezmu za kožíšek a takhle budeme, jo. Takhle. Hej, ty tam koušeš, ty krásno. Až to nejrozčiluje. O, to je maskaní. Můžu ti tam dát pusu, že jo? Nechápe to. Chcete vidět potom její narazené zoubky? Tak já vám to ukážu. Takhle vypadá její zuby. Kdyby vás hryzla, vy byste brečeli. A jsme suchí. A teď zase chlupáč. No. A chcete vidět zase to? Takhle si přikryjete prst, dělejte to se mnou a takhle, abyste křečka naštovali, no. No. Mám v sobě hodně energie teda. Tak. Mamo, suš nám jí. Ne, sušit. A hlavní je jí nedržet pevně. Takhle lehce úplně. Tak jdeme na to. A víte, jaká je projevování radosti? To je to, že ona píská. Když píská, tak ti projevuje radost. A chcete vidět náš polibek? A pak to umí můj vychovaný křeček. Jestli to chce umět i váš, tak prosím. Já ano, tak. Dobře. A dobrý. Tak. Neřvi nám do toho, teď si tady o něčem bavíme snad.
Takhle, kdyby vám nedala pokoj, tak prostě takhle a takhle. Nebojte se jí vzít takhle za kůži, to ji nebolí. A teď ještě použijeme trošičku ten fén. A je to. Teď ti vyčistíme jenom zoubky. Protože máš nahoře úplně to, víš jak. Teď to patku dolů. Vidíte? Obstarání křečka by bylo hotové. Doufám, že se vám video jako líbilo. Tak a teď dáme do toho, když je usušená, a dáme jí jeden pamlsek. Pamlsek je odměna. Musíš si vybrat sama ten, který chce. Dáme ti tu ten chroupací, jo? Tady máš, ale ne. Chcete vidět, jak křeček jí? Yes? Si vyber. Mandarinku. To dám takhle před kameru, abyste to viděli. Tady. Papa mandarinku. Má to jako rybu. Jaký výkostuje. Můžu si taky dát? Můžu? Ne. Ty už dojela. Teď se koukejte. My jsme kámošky, takže koukejte se nahoře. Okay. Ne, ať koukej. No. Brku? Dobře, tak ne. A teď smyslování do klece, to je to poslední, jdeme. Tak, tady je křeček, takhle tě dáme do ťapek. A jeli, můžeš jít do své klece. Už jsi suchá, všechno, tak můžeš jít do klece. Tak. A teď mi to dej. Pro dnešek to by bylo všechno.